Jaromíre, Rytíři nezvítězili 5-2 nad Motorem, čímž si zajistili postup do baráže. Jak jste spokojený s výkony kluků na ledě? Tak čekali jsme 4 roky, než tady tu situaci si zažijeme. A musím říct, že jsem mile překvapený z toho důvodu, že jsem měl takový pocit, že ve čtvrtém zápase, druhý půlce čtvrtého zápasu jsme trošičku ztráceli sílu a energii a nebyli jsme tak rychlí na puku. A proto říkám, že mě milé hráči překvapili, že se z toho velice dobře dostali a dneska hráli výborně a díky tomu vlastně jsme si hned získali vedení 2-0 po první třetině. Kluci v celé sérii předváděli týmové výkony, působili strašně sepjatě, ani po tom čtvrtém prohraném zápase se nepoložili. Myslíte si, že právě tohle byla ta síla týmu? Tak hlavně si myslím, že nám před sérií nikdo nedával šanci, což si myslím, že je taky trošičku motivovalo. A důležité je, že si věřili sami, že věřili tomu, že tu sérii můžou vyhrát, což bylo hrozně důležité. Každý zápas té série prostě ti něco dá a myslím si, že tím, jakým způsobem jsme to prošli, první kolo i druhý kolo, že nám to dodá velký sebevědomí do baráže. A teď jenom záleží na klukách, jak moc chtějí extraligu hrát. Série byla hodně vypjatá, bylo tam i několik vyšších trestů plus stupky pro hráče Motoru. Naši kluci se tomu ale vyhnuli, tady těm vyšším trestům. Je to právě to, před čím jste vy, anebo i třeba i trenéři varovali a co mohlo nakonec rozhodovat? Tak my moc typu hráčů, který hrajou takovýmhle stylem hry, nemáme. Řekl bych, že skoro nikoho. Takže ani my jsme ten styl hry ani zaprvé nemohli hrát, a určitě trenéři ho nechtěli hrát, protože je to na hraně a může se stát cokoliv, si vyloučený. Jo. Ale musím poděkovat hráčům, že si udrželi disciplínu, že se nebáli, že věděli, že prostě můžou dostat tvrdý hit, že můžou dostat i prostě do hlavy, ale i tak prostě do toho souboje šli a toho si hrozně moc vážím. Zmiňoval jsem tu týmovost a ty právě to, co myslíte, že nakonec byl ten rozhodující faktor? V čem to bylo? Tak měl jsem pocit, že jsme na tom velice dobře fyzicky a trénovanost. Hra na 4 pětky, každý hráč prostě má svoji úlohu. Nemáme to jenom o jedné pětce, ale o všech hráčích a prostě výborně se doplňovali, byli blízko sebe. A když jeden udělal chybu, vždycky tam byl druhý, kterého zastane. Nepanikařili jsme až možná trošičku na dnešní zápas, kdy prostě za stavu 4-0 hrajeme přesilovka, zbytečně si necháme dát gola. Jo. To já jsem byl trochu nervózní za stavu 4-2, protože jsem byl v pár zápasech, kdy prostě i stav 4-0 víceméně nic neznamená a dá se takovýhle zápasy prohrát, což by bylo velká škoda. Jo. Ale jinak byli výborní. Tým teď čeká baráž o extraligu. Myslíte si, že může být výhodou, že tam budeme vstupovat takhle vítězně na rozdíl oproti týmům z extraligy? A tak těžko říct. Samozřejmě některé věci mají výhodu, druhé zase mají nevýhodu a mužstva z extraligy prostě mají zkušenosti. A už tu extraligu hráli, tak vědí, jakým stylem se extraliga hraje. A myslím si, že budeme mít výhodu v tom, že do posledního zápasu jsme hráli o všechno. A což některé týmy z extraligy říct nemůžou, protože museli dohrávat tu jejich soutěž a to věřím, že nás nějakým způsobem nakopne v těch prvních zápasech. Kromě radosti je to i trochu úleva třeba i pro vás osobně, že jste podstupoval ty sekundové střídání kvůli počtu startů. Jak tohle vnímáte? Tak když už jednou jsem se rozhodl, že ty starty budu dělat, tak to bylo asi hloupost to nějakým způsobem v půlce zavřít a vykašlat se na to. Jo. Takže já jsem se snažil nějakým způsobem to dodržet a zaprvé vůbec nevím, jak to se mnou dopadne, jestli budu schopný hrát, když ne, ale aspoň mám takovou extra motivaci neukončit tu sezonu a dál trénovat a připravovat se na to. A za druhé jsem rád, že prostě jsem mohl být s týmem, a že jsem jim mohl nějakým způsobem aspoň pomoct, jak to šlo, možná někdy poradit, ale byl jsem tam a viděl jsem, žil jsem s nima, takže i za to prostě jsem rád. K vašemu zdravotnímu stavu asi předpokládám, že řeknete to samý, co v neděli, že to je to podobný stav. Jasně, to se nemění a prostě záleží. To jde o to, že ta bolest mi neumožnila trénovat naplno a moje svaly jsou, nebo moje nohy jsou slabý na to, abych mohl jít prostě do nějakého bruslení nebo do nějakých fyzických kontaktů, to bych nezvládnul a ta šance, že bych se znova zranil, je obrovská.